Takže já vás zdravím u dalšího dílu z Minecraft série Let's Play. Vidíte, že tady dole už jsem trošku pokročil. Víc už těžit nebudu, protože se mi nechce. Budu těžit až potom. A plánuju to, že všechno tady bude ze zelené vany a budou tam glowstony vevnit. Protože to je, možná už jste to poznali, že to je slime farma. Nemohl jsem najít, jak se to jmenuje, bažinu, tak jsem zkusil toto. Dáme si trošku zabojovat, ne? Ha. No, více to laguje, ale zajď nám. To je vražda toto. Ježíš. Oni mě chcou vážně zabít. Proč mi to nikdo neřekl? Tak si radši zalezem do baráčku. Tak, doufám, že se vám timelapse líbil. Vyspíme se. Nevím, jestli jsem tam přidal hudbu, protože v renderu jsem mu tam nepřidal a nevím, jestli to jde na YouTube. Právě to video nahrávám na YouTube. Takže no, uvidíme. Vylepšil jsem tady sklad a prodloužil ho, kdyby vás to zajímalo. A dneska se pokusíme najít nějaký ty ovečky a udělat si na ně farmičku. Tak. Jen si uklidíme nějaký ty věci, ať to nenosíme u sebe všechno. OK. Na koni nepojedeme, protože se to kouše, když jedu na koni. Takže zkusíme najít nějaký ovečky. Doufám, že nám bude přát štěstí. A hnedka něco najdem, protože bych to chtěl mít rychle za sebou. Už tu mám docela dost kraviček, jak vidíte. Mohl bych jim odbourat tady toto. No najdeš nikom. Já si myslím, že to je jako. Tak zkusíme najít nějakou tu ovečku. Doufám, že nějakou najdeme. Protože neměl jsem na ně moc štěstí zatím. Ale uvidíme, uvidíme. Chci vám poděkovat za již 24 odběratelů. Jsem hodně šťastný za to, že máme už, no už, jakože není to tolik, ale pro mě je to dost. Abych to řekl správně. Nedívejte se, že sbírám kytičky, chci mít potom všechny barvy pohromadě. Protože si budeme dělat farmu na vlny. A chtěl bych to mít co nejdřív hotový, tu farmu. Takže pokusíme se dneska jen sbírat nějaký ty ovečky, když nějaký najdem. Doufám, že nějaký najdem. Zkusíme co to udělat, když to dáme na normál. Počkejte, necháme to chvíli načíst. Chvíličku to necháme načíst. No, vypadá to, že to jede na 15 fps. Sice se to trošku kousne občas. Ale to půjde. Aby jsme nemuseli hrát na short. To je džungle. Jo, o tom jsem vlastně minule běhal. Tady je les. Ale že by to byly někde ovečky. Se víc nedá. Je, tady je kytíček. To pozbíráme všechno. Tak. Nevím, co bych teďka vykládal. Jo, máte save z 10. dílu. 10. díl je tam jakože... to, co jsem natočil v 10. dílu, tam je. Tak ho máte na webu. Vždycky, v každém videu máte odkaz v popisku videa na nejnovější save. Ale kdybyste to nevěděli, takže postíšíme zvuky. Tak. Pozbíráme tady ještě nějaký ty kytičky. A jakože už by to mohlo stačit. Zase to určitě potřebovat nebudem.
Ale spíš bych chtěl ty ovečky. Tady nejsou teďka žádný zvířata, nebo co? Ještě ty červené kytky pozbíráme nějaký, protože těch máme málo. Vajíčko. Se hodí. Tak. Kolik máme? 21. Aby jsme jich měli stejně, to uděláme.